tam máme ledničku. Otrokyně na plantáži. Nevím o tom, jako, že bude někdo hrabat. Počkej, jdu na to. Nátisk máme, můžeme začít pracovat. Já to zkusit nechci. Sundejte mi to někdo do prdele. Do prdele práce. Chlapci, hoši, tohle není vtipné. Ucha, to taky zkusím. Počkej ještě. Tady, třeba. A ne, už to jede. Ale Miruna, on má sílu, Musíš rovně ale, že no? To je podpoří růst. Tady jsme šli do sklepku zpátky. Nátisk máme. Ještě? Dobrý. Ty bláho, to je docela makačka, co? Takhle výkony si všem. Počkej, se zasypalo. Počkej, Tady jo. No, on se zasypal. A cože se to tam sype? Hnojivo. Ledek. Tady jo. Ledek? Ledek, aby to... Řekněte mi kam. Ano, ano. Zaber. No ty žabky jsou na to nejlepší. Je to nejde jednoduchý. Toto je ideální postava na to. Jo? Tak ukáž. Počkej, nechte mě na pokoji, já na to budu šlapat, nechte mě. A potom. Šlapat můžeš tamhle vzadu. Můžeš jít na E55 No. a můžeš šlapat Ty celý. vole, mám málo měla bych přibrat. Nemusíš To s tím nedám. hejbat, ne, ať tam zaleze, on tam nezaleze, že se na to šlapne. Taky šlapeš na mě, No, aby to musíš. tam zalezlo. Já to nemusím šlapat, to jde samo. Já šlapu sama. Už je to dost hluboký. Už je to gesto, Počkejte mě Láďo. vypadat, to není snadné. Trošku nám zapozuj. Turisti, rozumíš, Japonci. Japonský zájezd. Ale podle mě nejvíc jsem zamachroval, já tady na té díře. Ne, ale Tam byla letos kopaná, tam je nová hlavička. Tam to zajelo jak domácno. Ale já si vzpomínám, když jsem byl v hotelu Hilton, když byly povodně. Eli, tam prostě no. to není plavalo vibrátor. normálně Japonci. To musíš sama vibrovat. počkejte, ne, Běčka. počkejte. Odborník musí přijít a musí říct, že to je dost hluboký. Ne, to Nechaj mi musíš na to. Jsou tam lidi, ne? Ještě jo. Ahoj, se točí. To prostě fotili, Srandu to nedám. Tak si pojď. Ale já ti poradím, tak? A víš co, to chce mít fakt boty i pořádný na toto bosa, takhle to tam nezatlučeš. Že ti vlezu na záda, třeba to bude hladší. No. To by šlo. Ty mi kazíš moji díru, nech to. Jo, to zní až prostě, to řekl. To není nějak jako... Že jo, to není úplně Tak jako... nás se cení jako. Ale je dobrá, že jo. Ty jsi jako zajíc normálně. Nechte mě bejt, já tady dělám díru. No a to jich máš před sebou ještě 69, jo, děvče. Děláš srandu, bicáky. Plantážnice. Ty to nevytáhl. Ale máte jich víc? Koliku? Ne, máme jako doma ještě jeden, no, bohužel. Tak kde? Kolik stojí Kde to se to kolik? tady takhle? No, no, Abych Jsem dobrá nepáchl láska, kořen. veď. Víte, jsem udělala díru. od sebe k sobě, od sebe k sobě. Jo, to musí být, aby to bylo široký, jo. Láďo, musíš si To jinak představovat, nejde že dole, jo. jedeš haníčko ze zadu. Utláčením ta špice si dělá díru a jede důle. Co myslíš, že dělá celou dobu? Já to jdu taky zkusit, já si taky chci udělat svoji Já díru. myslím, že stačí.